Ahoj, já vás zdravím dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát Underworld, když už je to asi nějaký 14. díl, nebo jak, tak jsme skončili tady, získali jsme paučka nějakýho, no. Tak jdeme dál. Teď nevím. No, který? To bylo tady, že? Ten další. No. Šup. Pijánko. Teď se si... Jo. Lítr, jasný. Tak, půjdeme sem a uvidíme, co nás tady čeká. Se otevřu pití. Energiťáky, to mám prostě... To bude moje smrt, evidentně. Je dobrý. Tak, je, tam se pacu. Tak, jdeme dál. Uvidíme, co nás čeká v tomhle kole. No. Že by tady zase projel auto? Ne, neprojede. To je zamrzlá voda, že? Plánu tak. Šup. Nevím, k čemu to je, ale... Uvidíme. To je zase, no, vlastně. Samozřejmě. Takže se tam evidentně musím dostat. Dobrá. Separátor je to nějaký. Ježimbrá tady toho je. Sakra, já se v tom zahu ještě dáme. Se v tom nevyznám. Jo, ještě jednou. Tam je to zamotaný jak... A, ještě tady. Teď.
Iš mera, kam tai yra? Mám, jo, tam je ale nějaký, si tam podívám. Když tady je... Já vlastně nevím, proč tady je. Že to není čemu potřeba, ne? Zkusím se zouknout, jestli tady něco je, třeba ten knoflík, ale myslím, že ne. No, to nevadí. Thank you.
عادي كان طبعا. Tady z toho, já nevím, asi myslím, že by to mohlo jít. Ne, nejde se tam schovat. Tak to budu muset proběhnout. No, asi ty vole, tady je rozdíl. Huh.
to mám depresi ještě teď. No. Tak to asi. To. Jo, já se musím dostat tam na vrch. I když možná... Jo, ale tam se... Tam se vyštouknu. Tam bych mohl a to budu muset asi bude stačit klasický zopnutí, ale... Tak ještě jednou to zkusím. Jo, anebo takých provazů hodně, sakra, to je hrozně. To. Nakonec suši. Ale ne, tady ne. Tam je špendlíč. No, a co teď? Jak si ten špendlík? Je špendlík knoflík, sakra. To je jedno, kašlu to teď. Sakra, co mám furt s těma špendlíko?
co tady bylo? Tady bylo ještě něco, ne? No. Tam je zase rozbit nějaký sakra na vrchu. Jo, to bude tam to, ne, jak jsem... Zkusím tam jít. Sakra. No, to je jedno. Smyšel takhle, ale tam budu asi muset něco. Možná jo. Je takhle, aby a to je další. Dobře. Hmm.
Takže jsme získali jeden knoflíček vzpomínků, že jo, ale... sakra. Ale teď jak se dostat tam? Si myslím, tak tady se zabiju. Nebo spíš. Jo, to je takhle. Já bych si mohl vlastně takhle. No. To jsem úplně... Doufám, že tam nebude jenom ten knoflíček, ale že tam bude aj nějaká... Řeším tady tohoto. Bude to? Jo. I když úplně...
sakra. Tam je další knoflík, tak ten... Je, já jsem zapomněl, že tam ten, v té studni. No to nevadí. Co udělám pak, možná to aj natočím, prostě takový videjko, kde budou jenom z té špendlíčky. Kurva špendlíky, knoflíky. Špendlíky, co s nima furt mám? To nejde. Mrdá, se propadl aj dokonce. No, nechám to tak, teda no. Kuslo na to teď. Tady, to zvážu. Jo, tady ještě, tak... Co? Nějak se vypl obrazovka, nevím proč. Ne, nevím proč. Tak víc co? Doufám, že se to furt nahrává. Nevím proč. To je asi něco ve hře. Tak já to tady ukončím. A příště budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Nevím, teď mi to přibliklo. Nahrává se to a všechno. A i hudba hraje. Ale nejde obraz. Nevím proč. No to vadí, se stává si. Tak jo, díky moc, že jste sledovali tohle video. Jak říkám, tahle hra se mi hodně líbí. A jsem zvědavý, kam nás to zavede. Tak jo, díky moc a mějte se krásně, ahoj.